Tak z toho dotkání si myslím, že se nám povedlo. Přeli jsme dva rychlý góly, pak kolem 30. minuty jsme trošku vypadli ze hry, Karviná se do toho rostla, začal nás napadat. No a druhý poločas si myslím, že měli jsme tam nějaké příležitosti, jak ze standardních situací, to bylo i v prvním poločase a i z nějakých breakových příležitostí, ty jsme nevyřešili, takže jsme museli bránit až do konce a naštěstí jsme to zvládli s nulou. Ta přihrávka od Dana Holcera to byla asi ideální, ne, na střelu? Jo, úplně no, tak jsem se snažil tam trefit jenom bránu, takže nádherná přihrávka od Dana a naštěstí to tam spadlo. Přece jen do toho stavu 2-0, nepovolili jste trošku moc, ten druhý poločas už nebyl tak dominantní? Jo, určitě. No, jako já si myslím hlavně, že nám chyběla ta třetí branka, kdy myslím si, že ty příležitosti z nějakých těch breaků tam určitě byly, takže to je škoda, že ta tam nepadla, ale myslím si, že jsme to zvládli dobře. Nebyl ten závěr utkání až zbytečně dramatický, vlastně Kácar jednou vykopával z branky, pak neodlaný gól, tak nebylo to trošku i o tom, že jste Karvinu pustili až moc do hry? Jo, tak myslím si, jak říkáte, no, tak mě tam ty příležitosti, ale hlavně si myslím, že z naší strany jsme mohli přijat třetí branku určitě a tím by se nám ulevilo, takže škoda, že to nepraníme, že ten výsledek by mohl vypadat jinak a zároveň jako samozřejmě ty příležitosti ten soupeř vždycky by měl, nebo bude mít, ale tak naštěstí jsme to zvládli. Jak dlouho na vás ležela ta Sparta a jak jste se z toho třepávali? Jestli to bylo půlky týdne, nebo jste to nehodili za hlavu? Tak určitě jsme to nehodili hned za hlavu. Měli jsme nějaké hodnocení. Samozřejmě bylo to příjemné. Zároveň 105-0 na Spartě není nějaký příjemný určitě, takže jsme rádi, že jsme se z toho odrazili a dneska jsme vyhráli.